我也不知道 Dobrý den, mé jméno je Václav Čontoš a rád bych vám představil teorii koncovky dáma a pěšec proti dámě. V tomto teoretickém pojednání nebudou rozbírány koncovky, kde je král slabší strany pod pěšcem. Tyto koncovky jsou až na výjimky remízové, neboť slabší strana může většinou vyměnit dámy a přijít tak do remízové pěšcovky. Nemají tedy pro nás teoretický význam a nebudeme se jim věnovat. Než přejdeme k tomu, jak se vlastně správně má hrát jak za silnější, tak za slabší stranu, uděláme si takový malý historický exkurs. Teorie této koncovky se začala bouřlivě rozvíjet na přelomu 40. a 50. let a dobu před tímto obdobím lze tedy nazvat dřevními časy. Z tohoto období bych upozornil k samostatnému studiu na partie. Janovský maršál Monte Carlo 1901, Salve Rubinstein, P Pěšťany 1912, Panov Kamišov, Leningrad 1938, Pachman Gligorič, Moskva 1947, Estrin Antošin, Moskva 1952 a Levenfisch Solověv, Soči 1952. A nyníž historii této koncovky. Pro další teoretický vývoj jsou cené dvě partie Grigorie Ravinského, na které se i později budeme odvolávat. Zajímavé je, že se do pozice našeho tématu dostal hned dvakrát v rozmezí let 1944 až 1946. První partie, ve které se objevila tato koncovka v jeho praxi, byla partie Botviní Ravinský. Finále mistrovství SSR 1944 v Moskvě. Rok před koncem války se střetl s Botvinikem, který se již intenzivně připravoval na poválečný boj o světovou korunu. A právě budoucí vklad patriarchy sovětského šachu bude pro teorii koncovky značný. V této partii teprve správnou metodu výhry hledal. Intuitivně má silnější strana tendenci jít králem pod svého pěšce a ukrýt se tak před čachy nepřátelské dámy. Správná technika ovšem spočívá v něčem jiném, jak později uvidíme. Takže si nejdříve přehráme tu partii botvinní kravinský Takže zmiňovaná partie Botviní-Kravinský dospěla do této pozice. Bílý zde ještě nezná přesně tu techniku, kterou později vynalezne při partii s miněvem. Ale můžeme tady už vidět zárodky budoucích manévrů. Nicméně, Bílý to hraje v podstatě intuitivně a uvidíme, že po král H6, dáma H1, král G7, král D4, dáma F6, šach, král C5, král G8, král B5, G7 a král A4 bude následovat poměrně dlouhé manévrování, ve kterém Bíří, právě nenachází tu nejkračší cestu k výhře, ale drží stále vyhranou pozici a ta partie se mu podaří vyhrát. Takže rychle si jenom projedeme, jak tedy Bílý v té partii vyhrál. Vidíme, že ty manévry Bílého nejsou nejpřesnější, jak později uvidíme, ale už malé zárodky té správné hry tady jsou. Tak. Černý za prvý jde špatně králem, jako vidíme, má jít na opačnou stranu, a za druhé brzo pasivní svou dámu, co se mu stane také osudným. Tak, dáma už je pasivní, následuje pár šachů, no a v této pozici černý buď nezabrání postavení druhé bílé dámy, anebo nezabrání výměně dám. Takže se vzdal. Šachová bohyně Kajza Ravinského odměnila za prohru s Botviníkem výhrou o dva roky později s dalším, tentokrát budoucím, mistrem světa Smyslovem. Závěr jejich partie je zobrazen na diagramu a měl dosti tragikomický nádech. Po postavení dám by se zdálo, že pozice je remízová, ovšem Ravinský věděl, že v této pozici existuje správný postup, jak parti vyhrát. Přišlo dáma g7, král h3, dáma h6, král g2, dáma g5, král h3, dáma h5, král g2 a dáma g4. V této pozici se Vasilij Smyslov vzdal, protože po Král H2 by přišel finální úder, král F2 a černý buď ztrácí dámu, anebo dostává mat. Nyní si konečně řekneme, jak tuto pozici hrát správně na výhru. Jak to za silnější stranu co nejlépe uchopit a jaký plán zvolit. Jak jsme viděli, měl Botviník pozici tohoto typu na šachovnici v partii s Ravinským v roce 1944. O deset let později nalezl správný plán hry na výhru v této koncovce přerušené pozici následující partie s Miněvem. Ta se hrála na olympiádě v Amsterdamu 1954. První otázka, která nás napadne a kterou je třeba si zodpovědět, je, jestli v pozici zobrazené na diagramu má silnější strana jít před svého pěšce, což je naznačeno červenými šipkami, zůstat za svým pěšcem, což je naznačeno zelenými šipkami, nebo má představit dámu. V partii s Miněvem, respektive v partii s Ravinským, šel botviník před svého pěšce, tedy král H6 by se dalo říct v této pozici. E, intuitivně nás to nutí jít před svého pěšce, abychom se skryli před šachy slabší strany, to zná před černou dámou. Tato metoda ale není správná a nevede k cíli, jak si později ukážeme. V této pozici by mohla například následovat dáma H4, král G7 a nyní správný postup černého je král A3. Ano, král se vzdaluje co nejvíc do rohu. Také si později řekneme proč. V pozici toho diagramu bylo nejpřesnější jít králem na f5, pod dáma c8, král f4. Proč to si řekneme za chvíli? V partii se stalo to, že botvinik šel dámou na f6. Což výhru nezahazuje. Ale komplikuje. Tak, dále se stalo dáma D5, dáma F5 a dáma D8. Botvinik ustoupil král H5. Tak, a nyní jsme v nejdůležitější fázi té partie. Tak, tady si vysvětlíme, o co vlastně jde. Silnější strana by měla umístit krále, na stejnou řadu nebo sloupec, kde stojí král slabší strany, nebo na sousední řadu či sloupec. Obecně toto pravidlo platí i v případě, že na šachovnici je přítomno více pěšců. Tato taktika totiž umožňuje dát proti šach, když se dáma představuje při soupeřově šachu. Nyní například černý nemůže zahrát dáma D1, Protože by přišlo dáma G4. Jo. Přesně do této pozice dospěla i partie sočko Rozentális. Můžeme si ji přehrát, myslím, do té pozice této. A Rozentális zde zahrál dáma H8. Sočko určitě znal tu techniku, protože v partii se stalo král G4, dáma G7. Jo? Samozřejmě nemůžeme, nemůžeme dát šach na poli D4, protože by, bychom představili tu dámu a pěšcovka by byla vyhraná. Dále se stalo dáma F7, dáma C3, G7. Bílý postoupil pěšcem dál, zůstává tím králem v té opozici, Dáma C8, dáma F5, dáma G8, dáma D7. Král A3, černý, jde správně do, do správného rohu. Král G5, dáma A8, dáma D6, král A4, to, dáma F4. Tak, pár šachů. Tak Král H5 a v této pozici se Černý vzdal, protože v podstatě nemá jediný rozumný šach. Jediný šach je dáma D1, ale na, na to by přišlo to představení dáma G4. Tak vrátíme se k, k té partii Botvinika, kde se stalo, dáma E8. Botvinik zahrál tách eh, chybný, dáma F4. Proč je tento tah chyba? Tento tah je chybný z jednoho jediného důvodu, že eh, u střelcových až věžových pěšců je král slabší strany nejlépe umístěn v protilehlém rohu, než je ten pěšec, kterého chceme prosadit. Právě kvůli tomu, že je pak těžké dát pro silnější stranu protišach. Černý tak nyní mohl zahrát král A3, čili jít, jít, jak je naznačeno, tou žlutou šipkou, a teorie říká, že tato pozice je již remíza. Samozřejmě mezi teorií a reálným půlbodem v turnajové tabulce je ještě velmi dlouhá cesta, protože obrana je i nadále velmi těžká. Například u centrálních pěšců vůbec žádná taková remízová zóna neexistuje. Z toho už můžeme odvodit první závěry. Za prvé, čím je pěšec postouplejší, tím menší šance na remízu jsou. Za druhé, čím je pěšec více u okraji šachovnice, tím větší jsou remízové šance slabší strany. Za třetí, u středního a střelcového pěšce jsou prakticky všechny pozice s králem teda slabší strany vzdáleném od pěšce vyhrané. S jezdcovým pěšcem jsou pozice vyhrané velmi často, u věžového pěšce je remíza ve většině pozic, ale ta obrana vůbec není jednoduchá a triviální. Takže po dáma E8 dáma F4, jsme říkali, že to je chyba. Pokud by král šel na A3, jak je naznačeno těma žlutými šipkami. V partii ovšem mině šel král A5, což je chybný tah. Jde o špatný směr, jak už vidíme, ale tahle volba jeho nebyla učiněna čistě náhodnou. Totiž ta vyše uvedená partie, kterou jsme už měli Botvini Kravinský, byla důkladně prokomentována Polem Keresem a estonský velmistr milně doporučoval, aby se král zdržoval na polích A5 a A4. To je určitě zajímavá historická konotace a důkaz toho, že i velmistři v, této, v těchto pozicích velmi často chybují. Tak, takže král A5 byl špatný směr, no a Botvinik už partii vyhrál. Jak se můžeme podívat dále? Přišlo dáma D2, král A4, dáma D4, král A5, král G5. Všimněte si posledních tahů toho bílého. Dáma je umístěna nejlépe na centralizované pozici, to znamená v centru té šachovnice. To platí obecně i o dámě obránce. Čím blíže je dáma okraje šachovnice, tím obtížnější je pozici vyhrát a pravděpodobno, pravděpodobnost věčného šachu je vyšší. Mimochodem, nyní je také lehce vysvětlitelné, proč ten botviníkův vtah na počátku to dáma F6 byl méně přesný než to král F5. Jeho dáma by neměla opustit centrum, pokud to není nutné. Tak, pokračujeme dále. Dáma E7, král F5, Dáma F8, král E4. Dáma H6. Tak, dáma E5, král A4 a nyní můžeme beztresně postoupit na předposlední řadu a konec je blízko. Závěr partie je také instruktivní. Bílý král přistupuje k černému králi, aby vytvořil situaci, kdy na každý ten šach, který dostane, by přišel protišach. Tato metoda uvozovkách král ke králi, je charakteristická pro, dvě, pro dva druhy koncovek, dámské a pešcové. Takže v partii pokračujeme dále. Dáma H1. Tak dáma D5, dáma E2, král D6, dáma H2 a král C5. Proměně pěšce nyní nelze zabránit, protože na jakýkoliv šach přijde protišach. Tak vidíme, že na dáma c7 by přišlo dáma c6, na dáma c2 by přišlo dáma c4 a na dáma f2 by přišlo dáma d4. Takže černý nemá žádný rozumný šach a pěšec jde do dámy. Tolik tedy správná metoda u partie Botvinik Miněv poprvé realizovaná. Po tomto historickém úvodu nyní probereme jednotlivé pěšce a k tomu příslušné velmi vevelmistrovské příklady. Ty pěšci budou postupně od věžových přes jezdcové, střelcové až po centrální pěšce. Takže si uděláme takovou nudnější teorii teori pro ucelený přehled, ale s příklady z velmistrovské praxe. Obecné úvahy. Edmar Mennis provedl v roce 1987 tuto obecnou sumarizaci poznatků. Pozice s věžovými pěšci jsou teoretické remízy, ale v praxi je těžké opravdu remizovat. Jezdcový pěšec dosáhne sedmé řady relativně snadno, ale následně může být hodně pozic remízových. Střelcový pěšec je pro silnější stranu nejlepší. Je relativně snadné s ním postoupit ku předu a dosáhnali sedmé řady, jsou všechny pozice prakticky vyhrané. U centrálního pěšce je výhra garantována, pokud pěšec dosáhne sedmé řady. Ale dostat ho na sedmou řadu je nejobtížnější a ještě při pěšci na šesté řadě je to zpravidla remíza. John Nan uvedl v roce 2010 tyto obecné rady pro bránící se stranu. Věžový pěšec je obecně remízový. Jsou dvě možnosti, jak pozici remizovat. Buď je král slabší strany pod pěšcem, nebo v rohu nejzdálenějším od pole proměny. U jehcového pěšce má být král slabší strany buď pod pěšcem, nebo v rohu nejzdálenějším od pole proměny. U střelcového pěšce může slabší strana remizovat pouze a jen s králem pod pěšcem. U centrálního pěšce má být král slabší strany buď pod pěšcem, nebo v rohu nejbližší. Nejbližším od pole proměny. Tolik tedy obecné úvahy. Teoretický přehled začneme koncovkami s věžovými pěšci. V roce 1985 počítač Bell vyřešil kompletně tuto koncovku pro všechny pozice. Pozice s věžovým pěšcem jsou nejdůležitější pro praktickou hru, protože se vyskytují nejčastěji z důvodu toho, že krajní pěšci mají nejmenší pravděpodobnost, že se v průběhu hry vymění. Aby měla silnější strana slušnou šanci na výhru, je třeba, aby byl pěšec aspoň na šesté řadě. Na základě analýzy TableBase vydal medny tato doporučení pro bílého H pěšce. Pro hru na výhru. Nejhorší místo pro krále silnější strany je před pěšcem. Nejlepší místa pro krále silnější strany jsou F7, F8 nebo E8, anebo poblíž nepřátelského krále. Zdůraznil poblíž nepřátelského krále, což dovoluje nám známé protišachy. Pěšec se dostane na sedmou řadu, jen v případě, že dáma je umístěna tak výhodně, aby bránila věčnému šachu. Pokud se pěšec dostane na H7, pak nejlepší pole pro dámu je centrální pole E4. Za příznivých okolností vyhrávají i jiná umístění dámy, například F4, D7 a podobně. Pro hru na remízu naopak nejlepší pole pro krále slabší strany je v protějším rohu, než je pole proměny pěšce. Dáma stojí nejlépe uprostřed šachovnice, jednak má větší manevrovací schopnosti a za druhé brání dámě soupeře v centralizaci. Příklad, který je zobrazen na tomto diagramu, Jeli černý král na zelených polích, tak bílý na tahu vyhrává a černý na tahu remizuje. Pokud je černý král na červených polích, vyhrává bílý a tě na tahu kdokoliv. Pokud je černý král na neoznačených polích, je to remíza podle Johna Nana z, dva, z roku 2007. Samozřejmě my se můžeme potkat s různými pozicemi, takže pro nás bude nejdůležitější, Vědět tu obecnou metodu, kterou nám už ukázal Botvinik. A budeme se podívat nyní na několik příkladů z velmistrovské praxe, praxe kde silnější strana má věžového pěšce. Praktické ukázky začneme partí dvou velmistrů Honfi Todt, Budapešť 1966. V pozici, která je zobrazená na diagramu, bílý provede nám známý manévr, tedy přejde na stejnou řadu, jako je nepřátelský král. Jeho cestu jsem naznačil těmi zeleno-červenými šipkami. No a pojďme se podívat, jak bílý svou převahu zrealizuje. I když je nutno říct, že černý remízu měl, ale jak už jsme říkali, když silnější strana zná tu správnou techniku, je velice těžké hrát přesně pro obranu. Takže, již máme uh, ty krále proti sobě, nyní následuje vylepšení bílé dámy, to znamená centralizace a spasivnění černé, což ve svém důsledku vede k tomu, že pěšce natáhneme o řadu dál. No a celý proces zopakujeme. To znamená, že král zase míří do opozice nebo hned na řadu vedle krále nepřátelského. Tak, králové už jsou na tom správném místě. No a v této pozici, kdy černý nemá ani šach po B sloupci, ani šach po diagonále G1A7, protože by následovalo představení bílé dámy s protišachem, se černý vzdal protože nezabrání postavení nové dámy. Jako druhou tu máme ukázku velmistrů Smejkala a Browna z turnaje Vajkanzi 1975. Bílý opět provede námi známý manévr, ale tentokrát přejde ne na stejnou řadu, ale na stejný sloupec. Tu techniku používá, mezi čase vždycky natáhne pěšce. Takže se pojďme podívat. Kdyby jsme neznali tu techniku, tak bychom se velmi divili, kam ten bílý král jde, že jde až někam na A8. Ale pokud tu techniku známe, tak je nám vše jasné. Tak, králové jsou proti sobě. Bílá dáma je centralizovaná, černá dáma je pasivní. Takže to všechno předznamenává rychlý konec a pan Smejkal vlastně vyhraje v deseti tazích. Záhy si postaví dámu a pak už jde jenom o to utéct před věčnými šachy. A v této pozici se Černý vzdal. Posuňme se o 14 let dále, kdy se v roce 1989 hrála v Jugoslávii partie Kupryčik. Byšov, v 96. tahu vznikla tato pozice, vidíme, že králové jsou proti sobě a bílý opět realizuje nám známé manévry. Takže v rychlosti, posune, posun pěšce... Posun pěšce a opět král jde do opozice. Už je tam, takže jsme v, opo v situaci té opozice. Centralizace dámy, natažení pěšce. Dáma je centralizovaná král je naproti králi, takže ještě následovalo dáma b7 a po dáma e5 se černý vzdal. Jako další ukázku z velmi mistrovské praxe jsem vybral závěr partie Bologan Sokolov Chalkidiki 1992. Zde černý použije jak horizontální, tak vertikální opozici, ta vertikální bude v konečném důsledku rozhodující. Takže se pojďme podívat, jak hezky to zrealizuje. Tady je ta horizontální. Černý král dojde až na B sloupec. Tak tady máme tu vertikální opozici, která rozhoduje. Partie je rozhodnutá. Černý vyhrává. Nejdříve spasivní bílou dámu. Tak nyní bílý musí zahrát dáma A. Jedna, černý zahraje dáma F7 a bílý se vzdal, protože je kritický šach na poli B7. Dáma, dáma teďka v podstatě nemá tah, protože kdyby ustoupila, přijde dáma B7 a postavení dámy. No a to dáma B7 stejně hrozím. No a kdyby uhnul král třeba sem, tak si dám jeden šach, druhý šach a je konec. Tato zajímavá pozice vznikla v partii Piquet Lautier Monte Carlo 1995. Zajímavé je, že ji hráli soupeři na slepo. Bílý postupně dotáhne pěšce až na H7 a potom převede krále na C2. Bude mu to trvat bezmála 100 tahů, než ten svůj plán zrealizuje. A hrát tohle naslepo, to musel teda být očistec za obě strany. Takže bílý postupně protáhne pěšce až na H7. Jinak tam Pozice v tom, na tom diagramu vznikla v 57. tahu a tomu Lautierovi to trvalo až do 150. tahu, než tu partii vyhrál. Ale pro obránce to musí být hrozné něco takového bránit. Tak, máme pěšce na H7, teď tedy následuje převod krále do opozice až na C2. Tak. Tak, král je na C2. No a závěr už je jasný. Pasivní černá dáma opět. Už tady máme druhou. No a poslední cuky. Tak a v této pozici ve 151. tahu se černý vzdal praktické ukázky z volmistrovské praxe s krajním pěšcem, tedy s věžovým pěšcem, zakončíme partii vaše Lagráv, Jobava z Olympiády v Tromzo 2014. Opět jde o velmi poučnou koncovku na stejné téma. Ten bílý král opět přejde do horizontální opozice na druhé řadě. Tak už jsme tam. A následuje známý manévr. Ten černý Jobava tedy trochu pomáhá, protože jde králem směrem k pěšci a my jsme říkali, že remízová zóna je naopak co nejdále od toho pěšce, to znamená někde na H1, takže e, svého krále umístil velmi nevýhodně. Toho bílý využil a v této pozici se černý vzdal. V teoretickém přehledu nyní přejdeme k jezdcovým pěšcům. Jezdcový pěšec by měl být alespoň na páté řadě, aby měla silnější strana slušné šance na výhru. Jezdcový pěšec na páté řadě má vyšší šance na výhru například než věžový pěšec na šesté řadě. Proto existují dva důvody. Král má k dispozici pole na vedlejším běžovém sloupci, což zamezuje většinému šachu, a také při výměně dam jsou v pěšcové koncovce menší remízové tendence. Nejlepší místo pro krále bránící se strany je, když nepočítáme situaci umístění krále před volným pěšcem, v protějším rohu než je pole proměny pěšce. Příklad na diagramu, který vidíme: je-li černý král na zelených polích, tak bílý na tahu vyhrává a černý na tahu remizuje. Pokud je černý král na červených polích, vyhrává bílý ať je na tahu kdokoliv. Pokud je černý král na neoznačených polích, je to remíza. Opět podle Johna Nana z roku 2007. Přejdeme nyní opět. Praktickým příkladem z velmistrovské praxe. Jako první tady máme partii Ljubojevič Uncikr Miláno 1975, ve které Wolfgang Uncikr demonstruje opět klasiku, kdy několikrát přejde na stejnou řadu jako Superluv Král. Tady je to poprvé. Po druhé. Po třetí. Přiblížil se po čtvrté. No a nyní přišlo dáma E4 a Bílý se vzdal. Partie Doroškevič na Jerevan 1977, opět pozice lehce technicky vyhraná za silnější stranu. Bílý jde opět do opozice, jak naznačeno žlutými šipkami. Takže se stalo toto první opozice, opět tu máme opozici, a v této pozici se Černý vzdal. Proč? Protože na tak králem, například sem, následuje šach, a tak a Černý nemá žádný protišach. Marianovič Běliavský, Bělehrad 1987. Pojďme opět sledovat bezvadný technický výkon Běliavského. Takže král jde do opozice. Tak, nyní jsou krále v opozici, natáhneme pěšce, Bílá dáma je pasivní, černá dáma je centralizovaná, takže máme tady brzký konec. Tak a bílý se vzdal. Devroid Nielsen 2000. Velice zajímavá pozice, pěkně ilustrující naše výše uvedené premisy. Bílý král má šach, kam má ustoupit, na sever nebo na jich? Samozřejmě měl ustoupit na sever, král B7. Jak víme, remízová zóna je v protilehlém rohu od pole proměny pěšce. Bílý jde chybně králem opačným směrem a černý vyhraje klasickým přechodem. Krále do opozice, jak je na tomto diagramu naznačeno. Takže partie pokračovala. Král A5 prohrávající tah první opozice, druhá opozice, Tak, nyní přejde Černý král do další opozice. To už tady máme. Donutí spasivnit bílou dámu a podáma F2 je konec. Ems de Firmian z Bundesligy z roku 2001. Velice vtipný diagram a nečekaný. Bílý táhne za sebou sedmkrát králem. Sedmkrát za sebou táhne králem. A černý se vzdá. Neuvěřitelné. Černý dostává mat nejpozději 14. tahem. Posledním příkladem na jezdcového pěšce je partie Gelfand Jobava ze superturnaje v Dortmundu roku 2006. Jak uvidíme, je plná omylů a je vidět, že i nejsilnější velmistři mají s touto koncovkou problémy. V této situaci máme stejnou otázku jako u partie Devroit Nielsen. Mají král na sever nebo na jih? My už víme, že remízová zóna, je v protilhlém rohu, takže k remíze vedlo král A2, Nikoliv v teda král B2, protože by přišlo dáma F6, ale po král A2 černý drží remízu. V partii ovšem šel Jobava král A4. Následovali, následovala komedie plná umilů. Dáma A8, král B4, dáma B7. Opět nutí toho černého krále jít do remízového rohu. Jo, takže po král A3 bych se přiblížil k tomu remízovému rohu. Ale Jobava odmítá, jde král A5, přichází G7. Tak, a Gelfand opět naprosto v rozporu e, s našimi. Poznatky Decentralizuje dámu, dáma H1. No, víme, že centralizace v těchto pozicích je velice důležitá. No, černý opět mohl jít král A3, přejít k té remízové zóně, ale opět tím pohrdl a zahrál dáma C8. Tak. Bílý nyní odřízl Černého krále od remízové zóny. Můžeme jít dál. Dáma F3. Tak, konečně nyní Černý král přejde do opozice a vyhraje známým technickým prostředkem. opozici tady máme a černý se vzdal. Ještě mohlo následovat dáma d7, dáma d3 a po dáma g3 je výměna dám. Tolik tedy jezcový pěšci. Přejdeme na střelcového pěšce. Ten je pro hru na výhru úplně nejvýhodnější. Jedním z důvodů je, že ani v protilehlém rohu Neexistuje remízová zóna pro krále, jak můžeme vidět tady na diagramu, pokud je pěšec alespoň na čtvrté řadě. Pokud už je pěšec na páté řadě a dále, pak jsou šance bránící se strany minimální, pokud není král slabší strany přímo před pěšcem. Máme tady zase na diagramu příklad od Johna Nana, který ho popsal v roce 2007 je -li černý král na zelených polích, tak bílý na tahu vyhrává a černý na tahu remizuje. Pokud je černý král na červených polích, vyhrává bílý a tě na tahu kdokoliv. Pokud je černý král na neoznačených polích, je to remíza. Pojďme si v této souvislosti podívat na jeden příklad z velmistrovské praxe. Je to partie Velimirovič Marianovič, mistrovství Jugoslávy 1982. Tento jednoduchý příklad ukazuje, že nám stačí klasické přiblížení Bílého krále a Bílý vyhrál v pohodě. Tak a v této pozici se Černý vzdal. No a zbývá nám centrální pěšec, ten je druhý nejvýhodnější pro hru na výhru, potom střelcovém tedy. Podobně jako u střelcového není žádná remízová zóna pro Černého krále v protělhém rohu. Pro bránící se stranu je lepší držet se králem na kratší straně od pěšce, než na delší straně od pěšce. Příklad zase od Johnana na 2007 je zobrazen na diagramu. je černý král na zelených polích, tak bílý Atahu vyhrává, černý tou remizuje. Pokud je černý král na červen, červených polích, vyhrává bílý a tě na to dokoliv, Pokud je černý král na neoznačených polích, je to remíza. K tomu opět jen jeden příklad. Je to partie Aronian Ivančuk, mistrovství Evropy, Antálie 2004. Dle výše zmíněné teorie drží silnější strana krále na kratší straně od pěšce. To je ještě podpořeno tím, že je zde na této straně i král soupeře. Takže partie pokračovala následovně. Tak mezi se vždycky černý pěšce natáhl. Tak a nyní přejde černý král do vertikální opozice. A zde Bílý uznal marnost svého počínání a vzdal se výhraje na dosah. Jak je dobré být v té remízové zóně, tedy co nejdále od toho pěšce na opačné straně, se nám vyjeví, když si uvědomíme další obranou možnost slabší strany, a tou je oběť dámy za pad. Pokud je totiž král přístrany strany v rohu šachovnice a nejlíp té remízové zóně, má je ještě jednu typickou možnost remízy, jak už jsme říkali, to je ta obě dámy s patem. K tomu přikládáme několik příkladů z volemistrovské praxe, které ukazují, že to není obrana až tak řídká. Tady je první partie Peterson a z roku 1992, Bílý zahrál dáma f2. Problém je ten, že je to sice vtipná obrana, bohužel v tomto případě stojí bílý král ve špatném rohu. A tak je pozice bílého i tak prohraná, což nám Gristein ukáže. Takže my samozřejmě nebudeme tu dámu brát a Typickými manévry postupně dotáhneme pěšce až na druhou řadu a následně vyhrajeme. U toho střelcového pěšce je to, jak jsme říkali, nejvýhodnější konstelace, takže tady to činí černému nejmenší problémy vyhrát tuto koncovku. Tak. A v této pozici se bílý vzdal protože nemá žádný šach. Závěr partie Leko Hrtnek, Olympiáda v Moskvě 1994. V pozici tohoto diagramu hrál Černý král H3, ale měl zde možnost hezké remízy, kdy mohl zahrát dáma E3, což vede po král G7, dáma G3, dáma G6 k pěknému a hlavně typickému patovému závěru král H1 a partie by skončila remízou. Miladinovič, Graf, mistrovství Evropy 2001. Tato pozice je za bílého, bohužel také prohraná a nepomáhá ani patový motiv. Přesto to bílý zkusil, dal dáma B6, ale černý vyhrál následujícím způsobem. Tak, teďka Bílý šel chybně dáma G2, měl jí dáma H1, aby měl šachy na D sloupci, zahrál dáma G2 a po král D4 už nemá šach na D sloupci. Takže Černý vyhrál. A se Bílý vzdal. Tato partie Negi Postny z roku 2009 je opět velmi vtipná, protože dokumentuje, že i velmi jsou jenom lidi a kolikrát jsou úplně spytomělí po dlouhé a těžké obraně. Tato pozice vznikla ve 129. tahu a dejme slovo Postnému, který k této pozici píše na moment mi přišlo na mysl, že jsem prohrál. Dáma kryje pole A3 a Bílý zahraje král A7 s dalším postupem pěšce. Právě jeden tak před vypršením 50-tahového 50 pravidla. Ale král H1, král A7 a tady zahrál postní dáma F2 a píše k tomu: Tento patový trik zachraňuje partii. Ještě se stalo dáma e4, král g1, král b7 a dáma f7 a po králce c6 byla zaknihována remíza podle pravidla 50 tahů. Opět extrémně zajímavá partie Bu Jakovenko z roku 2015. Tu komentuje vtáčník. Jakovenko zde zahrál silný tah král h1 a vtáčník píše Jakovenko přechází k myšlence patu v rohu šachovnice. Tento remízový trik dělá černé dámy nedotknutelné monstrum. Tak, partie pokračovala. Tak Tak, nyní po Kdyby se v party stalo dáma B6, přijde samozřejmě opět král H1. Takže Bu zahrál jinak král B8, ale po následující sérii tahů opět ptáčník píše. Bílý pokračuje ve hře ale již asi přestal věřit, že je možný jakýkoliv pokrok, protože Černý opět zahrál na patový motiv no a partie nakonec opravdu skončila remízou. Černého tedy několikrát zachraňoval patový motiv, protože má správně umístěného krále v remízové zóně, tak mohl v klidu obětovat Tak a v této pozici partie skončila remízou. Jako předposlední příklad tu máme závěr partie Kovalenko Muzičuk Anna na Gibraltar Masters 2017. Kovalenko sebral pěšce a Anna Muzičiková se zkusila spasit tahem král H8, což je nejlepší tah, ale bohužel nestačí, protože přišlo dáma F6, a po dáma G7 přišlo král F5, a černá se vzdala, protože nezabrání přechodu do prohrané pěšcovky. Nakonec z těchto příkladů s patovými motivy, tu máme ultraostrou koncovku z partie Blomkvist-Dubov z roku 2016. Blomkvist zahrál věžkrát F3 a zdá se, že po věž H6 prohrává zahrál věž G3 a černý kontroloval tahem dáma G3, ale bílý na to nasadil brutální kontrahák dáma krát H6 a po král krát H6 byla podepsána remíza. Pokud je na šachovnici správná konstelace, lze použít taktický prostředek přilákání nebo zavlečení. Je to nejenom účinné, ale i efektní doražení soupeře. Takže dá se říct, že chcete-li vyhrát, obětujte dámu. Je hezké, že tu máme příklad na velmistrovské úrovni z Karlových varů přímo. Je to partie, závěr partie Navara Timán, check Call Karlovy vary 2007. Jak je vidět z diagramu, Podařilo se nám dostat černou dámu na C2, partie bude vyhraná. Navara zrealizuje tuto myšlenku pomocí oběti dámy. Takže v partii se stalo dáma g5, král c6, dáma g6, král d7, král d7, dáma f7, král c6, dáma f3, král c5, šach, ještě jeden šach, teď se to zopakovalo a teď po dáma b3 přišel závěrečný úder na přilákání nebo na zavlečení, dáma C2. Je jasné, že po dáma krát C2 by přišlo C8 dáma a bílý vyhrává. Celý tento manévr lze realizovat i v diagonální formě, jak nám ukazuje závěr partie dvojrys Sjugirov Irkutsk 2010. Zde tedy je, jde o to, jak přilákat dámu na C5. To Sugirov realizoval následovně. Tak, a nyní šach a závěrečný úder dáma C5. Bílý se vzdal, protože stejně jako v předešlé partii po dobrání dámy, Senová povstává jako Fénix z popela a dobírá soupeřovou dámu. No a to je vlastně z teorie této koncovky vše. Téma bylo vyčerpávajícím způsobem zpracováno, přesto nám však po vytřídění zbylo pár partí, které by bylo škoda nevyužít a neuvést. Nepsou svým způsobem zábavné. Začněme partí Šankomič Virtenson, která jasně ilustruje, jak je těžké hrát podobné pozice i pro špičkové velmistry. V této v úzovkách jednoduché koncovce chyba stíhala chybu. Komentáře jsou, myslím, od Dvoreckého, takže se jich budeme držet a jistě nepostrádají zajímavosti. Takže dvorecký píše: Nebudeme zacházet hluboko do spletitých líní, místo toho chceme jen porovnat počítačová hodnocení konkrétních tahů s obecnými úvahami, které nám jsou již známy z předešlých příkladů. Neboť jde o věžového pěšce, může černý doufat v úspěšnou obranu a skutečně po dáma G3 nebo po dáma C4 je pozice remíza. Černý ale zahrál chybně. Dáma G7. Tento tak by měl smysl, kdyby série šachů mohla pokračovat. Ale Bílý král je umístěn na řadě sousedící s Černým králem a po odpovědi Bílého nebude mít Černý k dispozici ani jeden rozumný šach, proto je postup Černého špatný, protože dovoluje Bílé dámě dostat se z nečinnosti s tempem. Přišlo totiž dáma F7. No, pro... Nyní po dáma E5 by přišlo představení té dámy na E6 a byl by vlastně konec. Jiný šach nemá. Takže černý zahrál dáma G3. No a partie pokračovala. Dáma F6, král C7. No a Šamkovič nyní zahrál dáma G5. Opět chybný tah. Šamkovičen zhoršuje pozici své dámy, když ji přesouvá blíže k okraji šachovnice. Měl spíše tlačit na pěšce, aby měl pozici, která je vyhraná v 69 tazích. Takže místo toho dáma G5 měl zahrát H5 no a partie by pokračovala nějak následovně. Jo? Výhra v 69 tazích. Takže zahrál to dáma G5. Partie pokračovala následovně: dáma A3, král F7, dáma B3. Král g7, a dáma c3. Opět chyba. No, správně měl být dáma b2. Dáma f6, dáma g3. Tak, co měl ten černý bílý hrát? Samozřejmě král f8. Jít směrem k tomu králi a e, bylo by vymalováno. Místo toho hraje král h7. Jak jsme říkali, pod pěšce se nemá chodit pod vlastního pěšce se nemá chodit. Tak, a dvorecky k tomu píše, píše, to není chyba, to je přímo popřední předchozích principů. Jak jsme uvedli, král by neměl hledat útočiště před pěšcem, jak dáma G5, taky krále v 7 vyhrávalo, úplně precizní bylo nejsilnější krále f 8. Dále se stalo dáma H3, dáma G5, opět chyba král B6, mělo se stát teda král D7, ale tady ta chyba není tak zjevná. H5, dáma D7, dáma G7. Bílý zhoršuje pozici své dámy. Všechny tahy králem vedly k výhře. Černý zahrál další hrubou chybu a to dáma H3. Proč ne dáma D5? Jo, s centralizací. Zase s remízou. Černý zahrál úplně nesmyslný tah dáma H3. Tak, Bílý zahrál dáma E5, nakonec tedy Bílý centralizoval dámu. Černý král není v remízové zóně, zkrátka pozice Bílého je vyhraná. Tak po pokročme dále. Tak, dáma G3, král H6, správně. Jo, teďka nešel před toho svého pěšce a šel správně naproti do opozice krále. Zde se Černý vzdal, protože by mohlo následovat dáma H2 a král G6 a konec. Šachy končí vzhledem ke správnému postavení bílého krále, umístěného na sousední řadě svého černého oponenta. Závěr partie Morozevič Topalov Okomentoval velmistr well Marin a dávám sem jen závěrečnou pozici, která nepostrádá díky velmistrově well poznámce vtip. V partii bílý bez problémů realizoval svého pěšce do dámy. Tak. A v této pozici velmistr well Marin uh, uvádí, že černý mohl zkusit nyní tak dáma H7. Protože, kdyby bílý zahrál dáma krát H7, tak by na šachovnici vznikl pad. No ale vzhledem k nízké pravděpodobnosti takového zázraku se Topalov Palov radši vzdal, než aby to zkusil. Partie Dominguez Perez, Tomáš Oral, Kapablankův memoriál v roce 2000. A Závěr této partie je zajímavý především tím, jak ta partie skončila. Ten závěr nenechal chladným ani komentátora této partie Zoltána Rybliho, takže některé jeho poznámky využijeme. Takže partie pokračovala. Král krát A5, nyní, jak jsme říkali, důležitá je centralizace, proto černý hrál dáma E4. Tak, partie pokračovala takto. Tak černý jde správně naproti tomu králi. Nyní bílý nemá rozumný šach kvůli proti šachu černého, což, jak jsme říkali, jedním z hlavních motivů silnější strany. Tak, no a černý pěšec je už na F5. U střelcových pěšců jsme říkali, že to je vlastně nejvýhodnější, vůbec nejvýhodnější pěšec. Takže ty vyhlídky na výhru jsou značné málo kdy se podaří to zremizovat. Opět centralizace černé dámy. Tak, Dominguez Perez zahrál dáma E1 a nabídl remízu. A černý, tedy orál, úplně nepochopitelně jí vzal. A Rybli k tomu píše, ale proč? Černý stojí na výhru, f -pěšec se dříve nebo později promění na dámu a o věčném šachu si bílý může nechat jen zdát. Takže nebylo jasné, proč v této partii došlo k remíze. Partie mohla pokračovat například takto. Dáma F2, dáma E5. Po dáma C3 by přišlo F3, dáma G7, král H2, dáma H6, král G2 a konec. Jo? tak dáma E5, král g2, dáma d5, f3, dáma g5, opět, dáma g3 a konec. No, takže úplně nesmyslný a nelogický závěr této partie. Magnus Carlsen, Vugar Gashimov, Monte Carlo Rapid. Když znáte tu techniku správnou, můžete tuto těžkou koncovku vyhrát i v partii na slepo, jak prokázal tehdy tedy ještě budoucí mistr světa Carlsen. Takže pojďme se podívat, jak využívajíc té techniky, a dokonce i naslepo vyhrál tak opozice, Tak a nyní přejde do vertikální opozice. Tak už jsme tam. Král F8. Nyní nemá černý žádný rozumný šach, protože bílý představí s protišachem. Takže přišel dáma D4 a po postavení dámy už pár zbytečných šachů a černý se vzdal. Na úplný závěr tu máme dvě kuriozní koncovky čtyřdámovek s jedním pěšcem. Začněme v Duda Čeparinov 2014 v Kataru. V partii se stalo dáma G8, král H5, dáma krát G1, dáma krát G1. A nyní tedy Duda zahrál dáma krát E6. Přitom v této pozici mohl přejít do vyhrané pěšcovky po dáma C5, dáma krát C5, král krát C5. no Podáma krát e6 přichází do dámské koncovky, která je remízová. A po dáma d4 tedy pokračovala partie dál. Přesto se nyní bílý správně snaží o náš technický postup, ale černý se nakonec již ubrání. Takže rychle si přehrajeme následujících skor téměř 100 tahů. Takže v partii se stalo toto. Ano, tam jsme viděli opozici. Tak, Přestože bílý postoupil pěšcem daleko, černý se drží správně králem v remízové zóně, takže bílému nepomůže ani přiblížení toho, kr toho krále. A Černý se prostě zkrátka brání dobře. No, takže vidíme, že Duda mohl přejít do vyhrané pěšcovky a takhle vyhodil půl bodu oknem. No a na úplný závěr, partie dvou špičkových velmistrů Leko Kasparov, Linár 2003, kde se v této pozici čtyř dám, stalo dáma F6, Leko zahrál hezký tak dáma H8 a po krát 8 následovalo toto pořadí tahů. Tak, zde, kdyby černý zahrál dáma H5, tak přijde dáma G5, po dáma krát G5, G5, krá, remízová pěšcovka. Takže Konec této partie byl poznamenán diskuzemi o výsledku partie kvůli několika sekundám na lekových hodinách a několika násobnému opakování pozice po král E5. Bílý není schopen zlepšit, respektive černý není schopen zlepšit svou pozici a rozhodčí prohlásil partie nakonec za remis. Ještě se stalo tedy toto a po dáma E7 byl podepsán smír. Skončil tak obsáhlý rozbor této komplikované koncovky, autor tedy já, Vyjadřuje naději, že na příště budou posluchači tohoto videa hrát tuto těžkou koncovku s naprostou lehkostí. K tomu vám přeji mnoho úspěchu a u příštího videa nashledanou.